Diví. Dostane i trůn a s ním dračí prsten. Tomu nemohu uvěřit. Hádejte, na čí ruce skončí dračí prsten. Urážku mi zaplatíš. Na nic se nepamatuju. Dozvíte se to dnes odpoledne. Takže ty mě miluješ. Dračí prsten, druhá část. Na Prvně. Nikdo nikdy nesmí zahlédnout jeho tvář. Také se účastníte té maškarády. Nechci o to přijít za nic na světě. Co to je? Propouštěcí rozkaz pro bezvýznamného vězně. Richard Chamberlain jako muž se železnou maskou. Dnes na Prvně. Sponzorem pořadu je Oby. My věříme, že vás budeme inspirovat a že se budete dobře bavit. Proč se to neudělá rovnou v březnu? Já jsem si tady přinesla nějaké obrázky, jestli byste mi je nezarámoval. Jeste tak, abyste ukojili hlad a ne tu duši. A už jsem zase hubený. Mně by se to líbilo, veď, po těch dámských návštěvách. Tak se posuňte. Dnes večer na Prvně. Jediná dávka nového Coldrexu Max Grip je až dvakrát silnější než jiné volně prodejné léky proti chřipce. Obsahuje totiž až dvojnásobné množství paracetamolu, který snižuje horečku a bolest a zároveň i velmi účinné látky proti rýmě. Navíc obsahuje i vitamin C. Je taková síla vůbec legální? Nový Coldrex Max Grip. Maximální síla v mezích zákona. Fakt zabírá. Užij si kouzel Pána prstenů. Loga, MMSky a vyzváněcí melodie od Eurotelu na pánprstenů.mobilgo.cz. Komfort a kvalitu do vašich domovů přináší Miele. Elitní značka domácích spotřebičů. Zaber. Nejsme u konce. 26. prosince můžeš ulovit 5 melounů. Melouny se valí. Chyť je s twistem. Vy už jste tady, tak pojďte nahoru. Zase ta skvrna. Přitom jsem to už párkrát prala. Co to dělám? Je nejvyšší čas přejít na jiný prací prášek. Je tu nový, obohacený Ariel Liquid. Zatímco gel může zůstat na povrchu skvrny, Ariel pronikne hluboko do vlákna a do skvrny se vsákne. Nepřekonatelně odstraní mastné skvrny od jídla. Vidíte na mě? Ano, teď už perfektně. Ariel. Jednoduše čistoskoucí prádlo. Hele, pověs mi na něj ještě něco. Ale co, viď? To máš jedno co. Tu šálu od tety. Ta je fakt úžasná. Ty hodiny po babičce. Kukačky bez kukačky. A ještě něco mi pověs. No, to jsem zvědavý. Co náš kocour? No jo, Bertík. Pověz taky něco, teď je ze zvolená. Pověste si toho, co nejvíc. V prosinci je každá čtvrtá minuta volání zdarma. Český Telekom. Víc než jen slova. Halo? Halo, tyto? Ivan Mládek má spoustu svých následovníků, šiřitelů svého odkazu. Vlastně z Ivana se stala taková kultovní postava. V benefici Ivana Mládka nás čeká typický humor, typické písničky a známí hosté. V neděli na Prvně. Ratio Farm uvádí. Já, děkuji. Aha. Mukobenem. Kašleš? Dej si mukobíne. Mukobene.
Aquila Aqualinea, voda krásných mis, oznamuje vyhlášení soutěže Miss České republiky 2003 a připomíná všem půvabným uchazečkám, že k využití očišťujících účinků vody Aquila Aqualinea stačí jednoduše pít ji. Aquila Aqualinea, zdravější, krásnější. Jako mis. Aquila Aqualinea s příchutí pomeranče a citrónu. Zdravější, krásnější, chutnější. Vaření jsou družky, vaření jsou drozdy. Jaroslav Dolík. Sváteční vydání Nikdo není dokonalý. Ano, jeden je lepší. Dobrý, Judo! Dnes na Brně. Vydášel ho můj rubí. Pokémon je. Ty víš. Paní Donutilová, myslím, že s kluka máte radost. Podívejme, že takový ten malej soudruh. Jak jsi zavolal? Já pak si to opnul na 600 a tam jsme dali pařbuny. Krampule. Objednej si. Konečně. Dostane i trůn a s ním dračí prsten. Tomu nemohu uvěřit. Hádejte, na čí ruce skončí dračí prsten. Urážku mi zaplatíš. Na nic se nepamatuju. Dozvíte se to dnes odpoledne. Takže ty mě miluješ. Dračí prsten, druhá část. Na Primě. Nikdo nikdy nesmí zahlédnout jeho tvář. Trest dovršil jeho osud, muž se železnou maskou. Ani o Vánocích nesmí chybět váš oblíbený receptář Prima nápadů. V 19.55 muž se železnou maskou, ve 21.45 receptář Prima nápadů, ve 22.40 Dustin Hoffman a Sean Connery ve filmu Rodinný podnik a v 0.35 český dobrodružný film Větrná hora. Nikdo tě neangažuje. Myslí. Je výborný herec, o tom nepochybujte. Taxi! Taxi! Bože, ona ho praštila do hlavy. Bylo to dost razantní. Já tu krávu, co na tu roli vzali? Dustin Hoffman je prostě nejlepší. Pruhy přímo nenávidím, vypadá v nich půstá. Myslím, že se jí zralili na celkách. Zamilujte se i vy v pátek na Primě.